Ahoj, já jsem Black Fox a dneska tady mám pro tebe něco opravdu zajímavého. Doposud jsme tady měli jenom takový malinký ryby, jo, ale dneska tady máme někoho, kdo má přes 1 000 000 odběratelů a já nechápu proč. Nerozumím tomu. Viděl jsem kousek toho videa, na který se dneska podíváme a bohatě mi to stačilo. Takže nebudu to prodlužovat a jdeme na to. Moje holka Anetka zavřela mě a mé kamarády do Lego vězení. Takže si tě zajímáš, jak jsme se dostali ven, tak sleduje až do konce. Jo. Tak jo lidi, všechno je připravené na svém místě a ve vězení se právě teď nachází Fizi, Domča a Humy. To je sestava. No a já si myslím, že tohle video je celý taková unikovka. Kluci musí totiž překonat 4 věznice a když je překonají, dostanou se ven. Tak co kluci, jste připravení? Jo, jsme jde! No, tak já si myslím, že si můžu dojít dát kafe a no. Budu vás sledovat přes kamerový záznamy. Kluci, v tomhle vězení se nachází tenhle trezor! Takže už teď vím, že to bude výplach jako prase. Protože když se podíváš, tak tady má nějaký trezor a nad tím trezorem je asi tak, kolik to může být, 3/4 metru? 3/4 metru, když hodně. Tak stoupnu na ten trezor a jsem z toho vězení venku. Nebo co? Jako, nebo nerozumím. Jdem dál. Absolutně nevím, jak se do něho máme dostat, když kot neznáme. No, no. To je tamhle police, taky na něj pouštěme, rozsvětáme to. Cože, Humy? Tak já ten trezor dám na zem a pojďme ho pořádně rozmlátit. To je skvělý nápad, no, a myslím si, že i správná cesta, protože objevili jsme tady tyhle ochranný brýle. No, myslím si, že tady budou kvůli tomu, aby se nám nic nestalo. Takže já a kluci si je nasadíme, vy tohle doma nikdy neskoušejte a pojďme se podívat, co je vevnitř trezoru. Já nevím, proč bych tohleto měl doma zkoušet, já tomu nerozumím. Já jsem na, já nevím, 10 toho videa a už jsem v prdeli. Protože když bych z toho vězení opravdu chtěl, tak to přelezu a jsem venku. A když bych do toho trezoru opravdu chtěl, tak ho prostě otevřu. Jo? A já mám strach, že bude následovat to, že tam ten ichtyl, nebo co to je, začne tou palici mlátit do toho trezoru. Jo? Tak se jdem na to podívat. Jsou vevnitř. Co, co tam je? Cože? Tam jsou Boris, cože? No? Tady je Gulnovec, tady je Gulnovec! Počkej, počkej! Oci, tady je nějaký papírek! Papírek. No, co na něm je? Tak, mapa! Cože? Asi mapa, jak se máme dostat do další místnosti? Přelez to a seš venku, vole. A vypadá to, že za tebou je únik, Domčo. O, tak se tam musíme probourat! No? Kladivo. Tak jo, zkusíme to, kluci! Tak jo, pojď, jdeme. V tom trezoru bylo kladivo, kterým to chcou teďka rozmlátit. A do toho trezoru mlátil takovou velkou palici. Proč do toho teďka mlátí kladivem? Rozumíš, jo? A já mám silný dojem, že podle toho, jak to vypadá, tak to jsou nejspíš videa pro děti. Jo, ale co ty děti potom budou mít v těch palicích, když budou koukat na tohleto? Na to! Tak, jo! Vem tu palici! Přelez a běž od tama do prdele. Palice. Ho to napůjte. Palici, jdem do další místnosti. To tak jdeme. Výborně, no kluci, tak to jsem zvědavej, co tam je. Tak, zas nějaký hovno. Vidíte se tam? Pojď se nám, Fizi. Jo, utíkám. Lidi, upřímně jsem fakt zvědavý, upřímně jsem pro všechny ty další vězení. No, když vcházím do tohohle, tak to vypadá, že další vězení je Minecraftový. Další vězení je debilní. Tady máme hostinu, já se jdu pořádně naplávno. Ne, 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 žádný takový, Humy, dáme si závod. Hostinu. Máme nachystanou hostinu. A kdo sní jako první mrkev, vyhrává celou tuhle hostinu! No. Tak jo, pojďme! Já se... Mrkeme na to! A jdeme na to! Co? Kluci, to je fakt závod! No! To je, ty vole! To si děláš srandu, Humy! No teda, tak to jsi fakt skvělý výjemce! Jsi fakt rychlík, ale doufám, že jsi všiml, že všechno to jídlo je z Minecraftu! No to je! To... Všechno to jídlo je z prdele! Kdo by žral jabka s chlebem a bramborama a aby si to mohl dát, tak musíš vyhrát závod v tom, kdo první sežere mrkev. Ty vole, ty vole. Kr-
hlava, možná nechám, já spíš vám jablíčka. Tak co kluci, všimla jsem si, že tady nic neděláte, nevíte si rady a jdete tady v hostinu, kterou se vám tady přichystala. No to je pravda. Moje holka Anetka nás zavřela do vězení. A moje holka Anetka je naštvaná, že tady jíme hostinu, kterou nám nachystala. Ty vole, to snad ale už není pravda tohle. Já jsem začínám být z toho jakoby ne naštvaný, ale nervově nevyrovnaný, protože tohleto video má k dnešku přes nějakých 200 000 zhlídnutí a ten kanál má přes 1 000 000 odběratel. A ten kanál je podle mě plný těchhle sraček, těchhle nebetyčnej hoven a toho, čemu se dneska na YouTube říká produkce. A nejspíš kurva kvalitní, když je tam 1 000 000 odběratelů. Jdem dál. Ale my nemůžeme nic dalšího najít. No ale pozor, v jednom z těch bloků je totiž tajná schránka, kde najdete věc, která vám pomůže dostat se dál. Tak já jsem zvědavá, jak to dopadne. Co? Co ti mohla Anetka myslet? Tady za mnou se nachází jenom cobblestone. To je pravda, no. To vůbec netuším. A hubej, ty to pořádně tady prohleděj. Koukám si, o stoleček tady nic není. Ach jo, tak kde tady něco? No to nevím, Humi. Co? Každý ten blok, do kterého on takhle plácnul, se pohnul. Takže oni jestli opravdu chcou z toho vězení někam pryč, nebo z toho vězení někam pryč, tak normálně projdu zdí. Jdu, projdu zdí a jsem venku, ty vole. Co to je? Co to je? Oh, to je ta tajná skrýš! Co tam je? Sakra! Cože? Mu někdo svěřil sekeru? V tom videu jsou tři hlavní aktéři a Anetka. Jo? A každému z nich bych já nesvěřil ani neořezanou tušku, protože bych měl strach, že si něco udělají. On má sekeru. Předtím měl palici, nebo nevím, jestli to neměl ten druhý pabl. Jo? A předtím měl kladivo. A v momentě, kdy bylo potřeba něco rozmlátit, tak on do toho mlátil tým kladivem, takovým, a Borecký měl takovouhle palici, stál vedle něj a čuměl. A jeden z těchto lidí teďka dostal do ruk sekeru. To, ty vole, teď to přece nemůže dobře skončit tohle. No, ještě, že mají ty brejle. Tak počkej, když tady je všechno ze stolu. Tamhle cobblestone, ten by mohl už být povolnější, tak jdeme na něj. No to je skvělý nápad. Povolnější. To je na sobě naskládaný, když do toho takhle bouchal, nebo bouchal, takhle do toho plácal, to se celý třepalo. Co může být víc povolnější? Co může být povolnější než něco, co je postavený na něčem, na čem je ještě něco, a když do toho takhle klepnu, tak to padá. Co může být povolnější? Jo, já, ty vole, to přece není možný tohle. Krumpáč. To je pravda, ten je na ten stout lepší, tak jo, se zádi, Humi! Jo, jasný, Minecraftu krumpáč, cože? Zatím je dřevo! No? Vytáhnu sekerku a jdem to pořádně rozbombit! Co? Jo, no? Tak to bude muset vzít všechnu sílu, spojíme ji a budem to pořádně rozvlát! Jo, takže za tím, co oni považují jako vězení, hodně robustní, jo? Moment, jo. Vězení. Pusťte mě ven, já nemůžu ven. A nebo... Jo, rozumíš? A teď, abychom se z toho dostali, máme sekeru jak prase, tak musíme spojit všechny síly. Jestli tohle by fakt měli sledovat děti, tak co oni si z tohohle toho vezmou do života? Co oni si z toho vezmou do života? Jenomže je asi úplně normální být dement, například třeba tenhle ten, mít nasazený brýle a řvát, ty vole, my musíme spojit všechny síly, abychom se dostali z tohohle vězení, který je žádný, ty vole. Už v tom prvním, v té první místnosti, měli nad těma měřížema tolik. Tolik pod tím, zhruba někde, bylo něco, na co se dá stoupnout. Stoupnu na to, přeskočím a jsem venku. Mně zůstává rozum stát,
Já jsem čekal všechno. Já jsem viděl spoustu různých videí, já jsem dělal spoustu různých reakcí na různé blbosti, ale tohle to je do nebe volající debilita. Já jsem viděl několik videí od Shopaholic Adele, ale tohle je horší. Dobrý? Špatný. Tak, abychom si to ujasnili, jo? To, co je za těma blokama, za těma papírovejma bednama, z kterých je postavená ta ohromně robustní věc z toho vězení, to je takzvaná OSB deska, jo? To jsou nalepený normálně dřevěný piliny, je to asi takhle široký, a když se člověk, běžný člověk, nasere, aspoň tak, jak já jsem nasranej teď, tak to prorazí pěstí. Normálně do toho dáš ranu pěstí a máš ruku durch. Ten blbec do toho mlátí sekerou vší silou a to OSBčko drží. Rupy, teda? Au, už pade dřevo! Jo, vidíš to? Jo, super! Jo, počkej, já pořádně takhle to... Jo, jo. Tak? A budeme tak! Umi má docela dost energie, ale to je dobře. Já pracovat nebudu, já se tady mezi tím navlštím a... Je celkem zajímavý fakt, že svět je teďka v takovém momentě, kdy je na hodně velké části toho světa jsou různé váleční konflikty. Jo? Jsou tam lidi, kteří jsou ve válce. Ukrajina, Izrael a tady tyhle ty nebezpečné země teďka, kde ty konflikty probíhají. Jo? Ale nevěřím tomu, že v jakýkoliv z těchto válkou sužovaných zemí je potřeba někde žrát kurva chleba s jabkem. Takhle máš štriclu chleba, takhle máš jabko. No fakt výborný. Výborný to je, ty vole. Cože, pojďte se podívat. Co? No teda? Ou, ale chce to tu díru ještě zvětšit, umy, aby jsme se tam vešli. Ještě chviličku a jdeme tam. Tady to ještě dobrý. Jo. Jdeme se tam protáhnout, pojďte za mnou. Co? Jde to? Jo, dobrý. No ne, asi, vole, nejde. Dobrý, co ty, dobčo? No, musí se mezi tím dojedlo jablíčko, jdeme. Tak. Lidi, upřímně, myslím si, že tohle video je fakt hustý, pokud se vám... Já si upřímně myslím, že to je fakt halda hoven, protože to není nic jiného než halda hoven, jo? Když jsem publikoval svoji předchozí tvorbu, tak pod videí vedle lajku, vedle počtu lajků, byl i počet dislajků, jo? Pak nevím, kdy se to stalo, ale v nějakém momentě se tohleto zrušilo. Už jsou vidět jenom lajky. A já pomalu začínám chápat proč. Jo? Protože tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 tisíc, no? 50 milionů tam dáme, ty vole. Líbí. Ale říkám si, co tady dělá boxovací pytel a fisy drinky. Kluci, napadlo mě, že... Boxovací pytel je tam proto, že jsi ho tam dal. A fisy drinky jsou tam proto, že začínám chápat, že celý tohleto dementní, ale prudce dementní video, jo, je velká reklama na ty tvoje chcanky, vole, které má, podle mě, napájíš děcka. Rozumíš tomu, jo? Ty nejen, že těm dětem demoluješ mozky, ty jim demoluješ žaludky, močové cesty a všecko ostatní, co ovlivňuje to, co piješ, tím, že jim prodáváš tyhle sračky, tyhle chcanky a tyhle sračky jim produkuješ a cpeš jim je do palic, ty vole. Hnus, styď se, ty hovado. My jsme se těma fizi drinkama mohli trošku posilnit. Jo, takže mluví, jaký ti chutná. Žádnej, ty vole. Mně chutnají úplně všechny, já nemůžu se rozhodnout, jestli si nejdělat, ale vezmu třeba Tropical. A to nevřej, tak pojď. Tak beru tenhle, no a lidičky napište do komentáře, jaký máte nejradši vy fizi drink. U mě to je asi fakt ten Tropical. Nikdy jsem žádnej nepil. Nikdy jsem žádnej neměl a pokud nebudu muset, tak nikdy žádnej pít nebudu a nikdy žádnej mít nebudu.
Takže co tam napíšu u těch komentářů? Jenom jste tři trotlové a Anetka, kterou tenhle ten, nechci být sprostej, možná aj píchá, ty vole. No, Humy, a teď jsem zvědavej, jestli ti to dá sílu. No, podrž to, a nejsi tam ty, to je kouzelný nápoj, to je kouzelný nápoj, to je kromě toho, že nějakým způsobem se dotknou vývoje těch dětí, tak já si myslím, že někdo se dotkl jejich vývoje, když oni byli děti, protože proč by tohle to jinak dělali? Já se napiju těch chcanek, ty vole, co ty prodáváš, a začnu trotlovat, čurákovat, normálně ze sebe dělat blbce, jo? Takže i kdyby, vole, náhodou chcípal žízní a měl vedle sebe ledničku těchto chcanek, tak já se toho nenapiju, protože mám strach, že by se mi stalo to, co se stalo tady tomu, ty vole, dementovi. Já nevím, jak to jinak říct. No teda, Lumi! Jo, jdeme dál, rozbombíme to tady. Kluci, absolutně nevím, jak se dostaneme do dalšího vězení. Přes mříže to asi nepůjde, tak co budeme dělat dál? No domčo, mě napadlo, že by to mohlo být tohle zelený políč. A asi jaký jiný políčko, když uprostřed USB desky je něco zeleného? Co by to mohlo být, než ty vole? Proč? Já nevím, proč? Proč to je? Proč se tohle to děje, ty vole? A jo, tak jdeme vláčit! Počkej, počkej, domčo, počkej! Napřed se musíš posilnit tímhle kouzelným fizitrinkem kolou! O, to bude ňamkou! No, jak chutná? Cítíš tu jedna? Tak jo, jdeme na to! On má v rukou tu palici, kterou na začátku rozmlátili ten trezor. Takže to znamená, že on prolezl, nebo nějaký jiný tady z těch třech pouštěčů, prolezl zpátky a tu palici donesl. Může se to? Jo, je to v pravidlech? Je to dovolený tohle? Ale ne, on se vlastně napil fyzikoli, jo, tak to už může všechno. Jo, to je vole. Tak, cože? Otevřel jsem to, to bylo určitě to kolo, jdeme dál. No, ale vypadá to, že další vězení je kartonový. Oh. No, jak na to teď koukám, tak vidím, že kluci se dostali už do posledního vězení. A aby to neměli tak lehký, tak jim tady připravím takovou menší lumpárnu. Vypadá to tady hodně stisněný. Co to je? Ježiši fuj! Co? Tady jsou jaký? Další vězení je kartonový. Ukaž na světě mrzáka, který ho by udrželo kartonový vězení. A abys to náhodou neměl tak jednoduchý, tak se objeví zase moje šukna Anetka. Pohvízdá tě nějakýma sračkama, nějakým sprejem a tvůj úkol je udělat Ježiši, co to je, ty vole? Pastičky v tomhle vězení, rychle domčo, pojď! Co? Jsi to dostal! Všude, fuj! Ou, no teda! To je hrozný, ať se tady odtud rychle dostane, to je nějaký ok. Tak normálně vylez, ty vole. Halo, my už jdeme ven. Tak běž! No kluci, zatím tady vidím pouze dveře, které jsou tady za mnou. Jo, tak jdem. No, měli bychom se tam podívat. Zatím tady vidím pouze dveře, které jsou tady za mnou. Ivat? Ou, tady se nic nenachází, myslel jsem si, že tady je východ. No vypadá to, že ne, je to slepá ulička. Jo kluci, ale tady jsou ještě jedny dveře, ale jsou nějaký zaseknutý, nejde to otevřít. Co? Musíš asi zabrat, Humy. Já si ještě jednou podám tu bednu, jo, vteřinku. Ono to hrozně drží. Nejde to otevřít. Moment, co by mi tak možná pomohlo? Ty vole, fyzikola! Já si dám trošku fyzikoly. Teď jsem se jakože napil, jo. Ty vole, fyzik, já jsem to dokázal.
Víš, proč to dokázal? Proto jsi se hrozně dobrej! Vytezel jsi to a dotet a teď jsi to rozerval! Já to mrdám, to normálně není normální tohleto, ty vole. Mně je škoda, že jsme sem nevzali vodu, aspoň bychom to tady mohli rozpustit a dostat se lehce ven. To je pravda, no ten karton... Škoda, že jsme si nevzali vodu. Mohli jsme to rozpustit a dostat se lehce ven. Seš ty vole v papírový bedně. Udělej tak, nebo udělej tak ty vole a seš z toho venku. Na co to tam budeš polévat vodou, idiote? Já se omlouvám, že jsem rozčílený, ale já mám dojem, že v momentě, kdy tenhle ten kanál má milion odběratelů, tak z toho milionu je 999 999 dětí a pak zbytek nějaký myšlenkový impotenti, jako je banda těchto blbců. Jo? Já je neznám, ale proč to dělají? Jo? Rozumíš tomu? Protože já zase ne. Já ne, ty vole. Já přestávám chápat svět. Já přestávám chápat fungování světa. On by se asi rozpustil, ale vždyť máme fizzy drink. Ne, fizzy drink brát nebudeme, to je škoda. To je pravda. Čo, pojď svojí ve síly, zaber, pojď. Co? Jsme venku. No, kluci, jste na konci. A pokud se i vám líbilo tohle video, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru a já se s váma loučím. Ahoj. Čau. A kluci, jste venku, ty vole. Tohle video mělo plus minus nějakých 8 minut. 8 minut života, který mě ani nikomu, kdo se na to podívá, už nikdy nikdo nevrátí. Nikdy nikdo. A co já jsem si z těch 8 minut jakoby odnesl? Jenom stek, nechápavost, rozhozený myšlenky a silný dojem, že svět už prostě nikdo nezachrání, jestli tohle to je tak žádaný, jo? Takže ty vole, hustý. Tím bych to asi tak nějak ukončil a říkám, že tohle to se mě dotklo tak, že nevím, jestli se z toho vůbec někdy proberu, jo? Protože tohle je fakt síla. Takže ty vole, já ti teď poděkuju za zhlédnutí a požádám tě, abys pod tohleto video dal like, pokud možno odebírej můj kanál a měj se hezky, ty vole, a ahoj.